No co mi nosí? No, já už nemám. No tady, baby. No, hele, tady. Baby. Hele, tady. Super. Máš tam ještě bejli? No už ne. Už tam není. No, jsou tam. Tera, ty jsi šikulka. Super. Šikovný. Tak Bailey, koukej, co to mám. Koukej, co to mám. Bailey, pojď sem. Nešikovný. No, tam dá. Super. Ano. Koukej, co mám. Jej, když se s málem přerazím. Super, to je pašák, výborně. Přines. No, šikovný. To nevadí. Zkus znova, jo? No, přines, miček. No, kde pak je? Kde pak máme ten míček? Jo. No. Bejle, poslouchej. Šikovný. Výborně, super. Přesníček, bejlíček. Už to nebaví. Zkus ho odlákat dolů a znova mu to tam dát. Tak a nabili. Super. Výborně. Krása. Ano. No to je ono. Super.